Kurva ne, já to mám v piči. Jo, Kurva! nahlásí a jim nějak kurvat. Počkej, to mě zatkli. No jasně, protože jsem tě napadl, prej, kurva. Je možná uhoří auto. A mě to auto buchne v tom pence. To bylo výborné. Prostě někdo zajel. Nekube, co se stalo? Radku, udělej. Počkej. Já jsem teď úplně locked-in. Já jsem fakt kokot. Počkej, já jsem možná nasral Lízla, mám taký pocit. Nasral z diesla. Teď se to Actually asi chilluje. Nevím už co ani co dělám, ty kokot. Actually možná ne... Jo, dobré, chilluje. Co si dělám? Nesmíš mě ale zastřelit, pičo, hned co Diesel. vylezu. Cože? Já se radši hodím náboje. Já si jdu obnovit ápka, protože se tě bojím. No já mám 1 HP, takže se asi nemáš čeho bát. Mně se to ale zase, pičo, laguje. Máš hvězdičky? No, Kurva, běž něco udělat, ty debile. Instantně. Zastřel někoho. Nebo zastřelím na tobě. musí být černý. Jako, nemusí, ale... Je tam ta příležitost pro to. No, tak někoho zastřel, mezi tím já jdu tady pro nějakého debila. Nejsem žádný vandal, pičo. Čau. Co to bylo? Já nevím, ty ses prostě vynořil z uličky. No ty taky. Co jsem měl jako dělat? A mě prostě to strhnul do zdi. Já to nevidím na mapě, že jo, tady takto. Boraz to má jenom, že samé hvězdičky, tak to bude jednoduché. Tady je nějaký debil, to jsi možná ty. Kurva, to asi určitě budu já, Jakube. Jo. Ty jsi retard. Dobré, pojď sem. Dojedu, no. Tady to vezmeš pěkně přes trávník. Počkej, já potřebuji zbraně. Já jsem se zase rozbil a zase mám půlku HP dole. Já už si prcám to už zjebu. Dobře ti tak, mrtku. Daj na to náměstí. Ok. Už tam frčím. Já prčím, chlapičku. Mám lagy zas. Já jsem to udělal, já jsem mačkal Včko přesně do bytu, co jsi dělal Nice. Ale musíš to dělat víc vzdychavě, to pak má větší říct. Jakube. Teďka co musím napsat? PM. Aha, to dám akorát prostě. To já udělám Vank Cars, protože ty bys tam měl týden, takže ty jeď koupit masku. Ok. Jedu 4 kilometry. Co to bylo? Co? Skava projel normálně. Nedělej Jedu ze na- mě debila, jo. Energy 500, takže Jedu tady to schody. říkám, že jsi debil. Oj. To ti nikdo neříká. Což tady Možná prostě. okradu sám sobě. Bez tak bude nějakou úplně sigma věci. No jasně, 3 gramy kokainu. To v pohodě. To by šlo. Kreditní karta. A hvězdička. No. To je tak na jeden večer. Já už mám bílý šátek. A pak 3 gramy kokainu, tak to máš jak jednu hubku, ne? Počkej, to co mám koupit je jako zeleně označená, nebo... Proč to? Asi jo. Prostě ne, zeleně označené, to už máš koupené, prostě kup masku. Proč když už to mám koupené, tak to musím kupovat znova. Já nevím. Hradko, ale to je na féra, u toho utratím 20 000, ty u toho utratíš Já projíždám benzín. A náboje. Hmm. A svůj čas. No Čaru to 250 na motorce, kurva. To nepošleš na účet, no,tka vole. Kolik že jsi za to nechal?
20 000. Kurva, stejně bys to právě v kasínu, jako budeme zkoušet to na mě. Já musím být kokot. Budeš následně budeš muset koupit hotel v Surfieru, ať nejezdíme přes celou mapu. To mrdat. Když já ti na to klidně pošlu těch 30 litrů, je to jedno. To jako by zase taková čára přes rozpočet. To teda, Najděte Ty rád čáry, co? Jděte do hotel. Já jsem jako ráně jel jenom zmáčknu tlačítko no přes celou mapu. No, tak jeďme si s tím asi do San Fiera pomalu. No, já jsem ještě nedokončil tu misu. Jdeme ti. Určitě to nebude tím, že už tady tak 5 minut proleze popelnice. Jdeme. Jsou XP, ale to je good. Je to tady stačí nějak No solidně proletět. Litr jsem tam dostal, co ti jebe. To už mě Dobré. skoro zaplatilo tu masku. Brokovnicu Prostě ještě k tomu. 20 šťastných popelnic. Piča, mám po ně hlad, kurva. To je jasné, ty prasa. By si jenom žral prostě. Piča, nic jsem nežrát celý den. Skoro. No a? To neznamená, Já že jsem jsi prase, že bys pořád nežral. Kurva. Já nemám vůbec hlad, jenom teď. 5 gramů marihuany. Jakube, ty jsi mu to teď úplně játřel. Jako já v tomhle to budu rychle Jak zjistit. pomazánku na chleba, který by si dal. Já jsem teďka žral to. Ježíš, kurva. No jako já jsem měl Normál. 3 pice, takže asi tak. No tak to. Ty si pič. Já jsem měl Co budeš teďka říkat? 3 krajice chleba a prostě ta vedí síra, to byla absolutní chaos. Však vůbec můžeš sežrat 3 pizze, když máš 50 kg, jak je to kurva možné. Normálně. Tak jsem sledoval Asi fotbal, ne? U toho jsem prostě žral jak Milan. Ne, tak ještě tam je trochu. Čo, co je to za To ještě pořád s bombem ne. Pičo, bych si dal Infer. To je můj Infernus. No, nasedej. Ale my vlastně jdeme do toho San Fiera, že? Já už jsem tam ale jet pomalu. Jo, tak dík. Pičo, můžeš No, nasedej. bys to jako odemkrut. Co? Všechny to odemkrat celou dobu. Tam než to nasednout, kurva, rychle si stane, Já se na to naskočíš, vole. Teď zavři oči, ať rovně prostě. No, však mám zavřené celou dobu. Tak to vidět. Ježiši, A je, ježiši. ne? Kurva, já se musím hýbat. Jsem trošku nečekal. Tady vidím na minimapě nějaké vozidlo, nevím, kde to je? Však to je loď Halo? nějaká, vole. Já že myslíš tady toto vozidlo. No, však to tímto vozidlem pojede. A tím. Jedu, Počkej, sám mohu. do jakého hotelu jedeme? Jak je to taková to velká budova, jakoby za tím parkem. Nevím, jak to mám Jak se popsat. tady s tím to letí dopředu, jako? Jak se tam budu rychlejc, tak hochu. Já To nevím, už. jak se tady s tím to létá, ty debile. Já jsem si to myslel, vole. Počkej, já nevím, jestli mám Jo, padák, ale... Jaký jsem dal speedrun. Počkej, my můžeme použít vlastně auto. Tak čekej. No, Radku, jsou na to menšinu. Kurva. Já ne... Mě to spadlo na hlavu. Co? Ten vrtulník? No jasně, já si to klipnu, asi co Jak? jsem viděl. Jak ti to spadlo na... Však ten vrtulník je pořád na vrchu. No, mě to prostě spadlo na hlavu, já to mám kliple. Jak ti to spadlo na hlavu? Tak vůbec to by to... Já jsem do toho... Co se kurva... Co to? Jakube? Počkej, klipni to celé, pošli mě to Mám potom. to, mám to, mám to. Já to klipnu taky, vole, ukážu ti, jak jsem to dělal ze svého pohledu. No, teďka už to Sleduj, sleduj. What the fuck? No jsem viděl akorát, jak jsi tam dole ťapil. Počkej, ukážu ten druhý. Čum. Že Hej, jsi to Radku. potom prostě nastoupil. No.
A najednou jsem byl, že tu. Já jsem chtěl po tobě vystřelit na varech jakoby takto a najednou jsem letěl někam do hajslu. To se posral. Kurva, vole. Co ti jebe? Ty ses prostě dojel na tady to malém zmrdovi, vole. Já nevím. To je plně týmek... Mně se plně nelaguje samko, ale prostě já nevím. Mě to prostě nějak jebe. A... Tvůj klip je ale top. Mně se to kliplo úplně divně, pičo, mně se prostě jako jo, kliply, vole. že celá minuta a pak že 3 sekundy třeba. What the fuck? To se poskočilo, vole, ta helikoptéra, já nevím. Celá minuta a pak že 3 sekundy třeba. What the fuck? To se poskočilo, vole, ta helikoptéra, já nevím. Jo, ne, Počkej, zase mi znovu... Jo, dobrá. ok. Crazy zásah. Jedeme Počkej, mám limuzínu. vlak. Já tu mám auto. Tady to ne, Ne. ale můžeme. Jedeme limuzínu. No minimálně To já vlastně jedu, však děkuji. to je hnedka tady kousek. Počkej, Jakube, hlavně to nedojeb. Tak, Už Zastrašte tady jdu. manažera. No tak já na to počkám. No to málem Zaparkoval jsem. zrušilo tu misu. počkej, kontroluj svědky, pičo. Nevím, kde jsou. Jakube, ty jsi ze mě udělal úplně hovado. Počkej, držte ubě. Kurva. Já vybírám save. Hej, co Proč to je za máme- zbraň, kurva, ček to Jakube, Jakube, ty jsi nehlídal. Já nevím, jak to tady funguje. A v tom saveu Prostě nic na není. něm míříš zbraňu. Jaj. Počkej, co když nastupím do toho monster truck? Já se chtěl jen monster truckem. Jdem na to. Jo, my se musíme vlastně zbavit teďka těch Teď už, vrství, teď už bychom měli 2. To není ten, na kterém mám pán, hádám. Už pravděpodobně. Kurva, už to někdo našel. To je ten rapper. Jakube, ale ne. Co někdo První- našel? Jakube, to bude úplně v piči, ta kořist, ser na to. Hovno. Jakube, jestli to rozbí... Nemá ani jedna zatáčka. Já to neposeru vůbec. No počkej, vezme nám to. Volňa. Tak ne. Nice. Ale jo? Vidíš, vole, ty jsi Kam ještě jedeš? stěžoval. Kam je... Ono to... Jakube, ty jsi úplně vyjebaný. Počkej! Jdeme. Já jsem neviděl! Já ti říkám, kam jedeš. Hej, upřímně jsem neviděl, že tady to tady jde projet. A počkej, ale to je jedno, v jakém autě tam, nebo... Tak to fakt není jedno, ježiši. No kurva děláte, vole. Podívej se na ten stream, co on udělal, do piče. Hej, Toho prostě- já se to upřímně nevěděl, vole. Hej, teď nemůžu. Jsem ve hře. Jakoby já už do toho ani nenastupím. Proč tam najel? To je piče. Vole. To bohužel jakoby To je není moje věc. chyba absolutně. Speedrun. To je prostě píčovina. Co? To je Hej, rouberina. hlavně zastraš ty retardy, prostě dá tě míř na ty svědky, co tam budou. No, to je jasný, vole. Už mířím. Oni jsou asi dole, Počkej, tady tohoto debila musíme zastrašit, ne? no toho počkej. taky, ale pak to budou ty svědci, že jo? Já mám zastřelit, nebo vole, co mám dělat? Ne, stačí udělat toto. Tebe ostřelím. Jo, ty ještě musíš udělat rekusy, pičo. No to nějak nefunguje, podle mě. jakoby. Už To jak to funguje, ty troubo, vole. mám to. Pome. Aha, čum, 2 hvězdičky. Vidíš? Jo. A hlavně vlez do toho auta, prosím. Jo. Opačným směrem. Já už to nechci Jakube, Jedu já, Jakube, pičo, ne, kam? ne, ne.
Přímo neviděl. Co stalo? Já už to Ten neriskuju. Radek tady prostě jezdil, pičo. Kurva, Po prdeli. Co jsem právě viděl na tom streamu, můžu se Jakube, zeptat. už ne. Nastup z druhé strany, dělej. Já už ti nevěřím, ani hovno. Proč Ty jsem jsi- právě viděl, že Radek jezdil po podlaze a ležel tam, pičo. No řekl právě. Dělej. Už to posral, vidíš? Ty vole, Radku, ty jsi normálně, co ti jeme? dost, vole. Vy jste najebaní, já. Já Radek je Ano. prostě kripl. Už jedem. Kurva, já to nechci. Tento člověk je prostě kripl. Radku, za tady toto jsme 100 000 minus, chápeš to? No to můžu udělat jednoduše, teď zmáčknu prostě plný doleva a letíme domů. Hej, pičo. To je za to, že jsi ho nepustil, ty nebyle. To dojdu bez tebe, vole. Kam s tím jedeš? Co ti Tak, jebe? dalších. Může být 90. Ty jsi to vyjebal. To je ještě dobré, ne? Co tam s tím děláš, vole? Já jsem se kotoulal trochu. Já jsem poseru, vole. Jedu zpátky. No to, Hej, to je, moc vole. důležitý. Oh! Ale už do toho nekop, ať to nevybuchne. Už jsou černé dýmy, Radku, přidej, přidej. Ty to uasíš. Čas ti přidám, vole, ty zmrde, kurva. Já jsem přidal trošku tomu autu. Vyser se Kurva. na to. Já do toho zavolám policajty, nebyla. Nedělej to, Normál, prosím. Dobra, teďka už prostě... Chill. Zero pranks. Jo. A my nemáme ani... Až naše pičovano to chce taky po mně, ať to odemknu. Tak to prcám, jedu s tebou. No měl se teďka v začátku, debile. To byl poslední prank, Radku, za to tak. Pičo, jestli ho zastrašíš a my se dostaneme 6 hvězdiček, já to... Pohoda. Doj, Radku. A je to tady. Dívej, co mám za auták. Já už nechci. Kam Já jedeš? se musím vyšušnit. To jsou kurva... Kam jedeš? Já hledám hvězdičku, vole. Já se volám radši pečo. Dobré, vyser se na to, pojď to. Tak do zadka nepřísám, bohu. Niger, Niger. Vy jste tak lucky, že jste jobless, ale... To asi určitě. Já pojedu normál, fakt. 0% poškození. Já jsem si preventivně sedl na auta a dal jsem pryč ruky z klávesnice, kdybych měl náhodou nějaké... Neměj. Masturbační sklony. Nemáš kupené granáty, takže je to dobré. Vtipné sklony prostě, no. Já jsem dneska měl vtipnou kaši, bohužel. Počkej, proč? A mám ještě hvězdičku. Vtipnou kaši. A ty asi taky. No, no. No, však je Jsi to vtipnej kokot. Las Venturas, tam to někde je, tam si prostě, Tady je paint spray. tam pohoníme. 0% poškození. Kokot. Ještě Tam pořád, ještě pořád je to 0%. Teď je moje krásné. Měl vtipnou kaši, bohužel. Počkej, proč? A mám ještě Vtipnou hvězdičku. kaši. A ty asi taky. No, no. No, však je Jsi to vtipnej kokot. Las Venturas, tam to někde je, tam si prostě, Tady je paint spray. tam pohoníme. 0% poškození. Kokot. Ještě Tam pořád, ještě pořád je to 0%. Teď je moje krásné růžové auto. Je růžové. Ty S kokot. pulepem. Ty kokot.
Kdy jsi Měl by se koupil? zahrít, vole. To dávno už. Ježiši Kriste. To byla Asi vela. teď? Tomu nevěřím. Musím dneska zachovat svůj mentální stav. Já mám mentální stav v pohodě, právě proto No, si tak dělám to nemáš. pořád velko. On ho má tak v pohodě, že to ubijí každého jiného, kurva. Tohle dá jenom tebe. No, tak teďka hlavně, že jo. Co ještě cílem? Je pičo šlapka. Ty pičo, jo. Ale můžu sedět v tom. To je fakt voda. Počkej, 86 000 a ještě se nechám vyhulit. Ty dveře jsou cenzura prostě z té kamery. Bože. Proč se na to čumíš? Já Ty se hovado, nebudu- proč se na tím já hodí? se nebudu jenom čumět. No nedává backshot. To, jako kdybys viděl, jak to teďka vidím. Jak to vidíš? Ona prostě tam kůří dveře od nás. Zrovna jsem vyskočil, bo jsem dal screenshot. Proč to nezavituješ? Znova, já to chci ještě vyfotit. Ona je plešatá. Není, to je baskat. Já se nemůžu vyulit znova. Nemůžeš se Já to vyhulit. udělám, ať to vidíš, tak au. Pojďme mu zvláštit to barva. Kurva, ty platíš vzduch. Už je sportnul. Au. No, to je celý armor dole, vole. Srač. No, protože zase hodí auto, proč do toho nasednul. Dobré, už jsme vyrovnaní. Můj bože. Jdem driftovat, jdem to vytunit, počkej. Do to bychom měli, vole. Já ti to Kurva, můžu Krista. vytunit. Ne. No co narazilo do tebe? Víš co, když půjdu z nepříjemně nebo svěžím jako vyčívu teďka. Cože? To byl nějaký borec, že bych musel taky znepříjemnit život. Dobře, asi znepříjemnil. Mi na tebe vytáhl minigun a hotovo. No to je možné, no. Počkej, ale ne, ty musíš jít se What mnou. the fuck? Transfender. Pojď ven, pojď sem, nastup. Ty jsi v tom, vole. A sleduj. Jdem s tou udělat káru. No, vidím hodně. Vyber barvu. Ukaž to. Vidíš to? To si beru, to si beru. Tak ale počkej, já na to nasledu taky, ale nesmíš mě vysypat. Pojď rovně. Počkej, Počkej. já se akorát napiju. Já dám lomenou pis. Pro jistotu. Pozice, toto je ono. No takže pozice, jo. Počkej, ale No, proletí to tady skrz to tvoje auto. No jasně, ale musíš na tu To je- rozjet tu lampu a hned potom dej šipku dole. Jakoby. A zleď. OK? Šli, Ok, letíme. kam letíme? No tam přesně tím směrem, do Los Santos, do toho hůdu. Já mám tady udělat nějaký trik. Neskoušel bych to. Jakube, ne, vrať se zpátky. Počkej, ty se vysypeš dřív, než vysypeš mě. Dobré, držím. To byl triček, co? Krásný. Ještě takový jeden tady mám. Ne, Je ne, retardovaný. ne. Ten Jako mezi těma musíš najít schovává. dvě nějaké věže. Naprav to, no. Jakube, já, když tak držím jenom kvůli tomu, že chci, kdyby tě to zajímalo. V klidu. Dostal jsem 100 000 za dobrý spoluhráč, Radku. Nice, kurva, nice. Pičo, vyleď už dole. Už jsme tu. Někam padám. Kam s tím mám přistát?
Ty pičo, já žiju. Kde jsi? Tohle jsem. Podle mě nebudeš žít moc na dlouho, no. Já jsem chtěl prostě zrušit tu animaci a skočit do té vody, ale ty z něj vysypal dřív, než jsem to stihl. Počkej, obhlídkový let. Chtěl obhled. Do píče za chvíli. Počkej, já to Zostaň. zatím najít Lowridera. Zostaň prostě tam, kde jsi. Ne. Ty jsi idiot. Skurvený. Zabilo to Já i jsem- tobě. Ty pičo, čum to kolo má úplně už nic. To bylo úplně ten úhel, jak to mají ty tuneři. Ne, ne. Au, Já jsem ale dobrý spoluhráč. výborný. Děkuju. Teď se tu pováláme po dálnici ze záchranku. Ej, ty piče, tak to bylo to nejlepší, co kdy udělal Plavě. Já jsem to přesně věděl, že to jdeš udělat. Zostaň tam, kde jsi. A já jsem si tam hledal prostě auto. Počkej, to jsem pošlu, to je... Tvrdé kurva, jo piče. Proč se tak to napsal, ho? Nepsal jsem tam nic. Já jsem došel o svý zbraně. Ba! Kde jsi? Halo? Co to? Co to? Co se jako stalo? Já jsem na Drast tak live. Co se jako stalo? Mě to prostě vyhodilo do vzduchu. Kurva. Neškodně. Tak to klipuju taky instantně. vole. Já Jako prostě já nečetl, ty si nespomneš. Teď jsme to právě prostě podle nějakou rozbili, vole. Já ti to ukážu z mého pohledu klidně. No, tak ukáž, vole. Jsi furt na té střeše? Ne, už jsem z toho skočil. A ta sanitka tam je, kam tam a někdo pojede a bude se divit, jak se to tam kurva dostalo. Si to uložím na památku. Piče, Můžu to vole. dát na Facebook, na ty stránky, že někdo stantoval. Ne, no, vole. Ty pičo, to je normálně piče. Kamo tam se do píče takové bugy se mě v životě nestaly, No, vole. jako možná, vole. Počkej, já tady budu hodit. Bože. To bylo, Když mašli to sem, vole, ten screenshot. já to musím vytáhnout z toho, z San Andreas složky asi. Krásné pičo. Pičo. Minecraft 552. Radku, to je on. Hovno. Jo. Jdem za ním utíkat. A on je tady. Já budu napsat. Čau kámo. Teď tady někdo dělá stanty z helikoptéru. Což Kam letěl, vole. on mě nějak neodepisuje. Počkej, já prostě před ním budu masturbovat. Budeme ho prostě celou dobu já to masturbovat udělal. Myslíš, že se mu to líbí? To je on. To ti jebe. Je, on prostě se podívá, uvidí toto. Halo? Halo? Kam jdeš? To zabil Kam znovu. šel? On se bojí, že ho chcem rozstřílet. Tak já to budu honit za vratama prostě. Já budu tady honit přesně před ním. To je vymrdané. Tato hra. Ty pič. Minecraft 500. Kurva, on je viděl nějaký gangster, že tu hodil. Už jde ven, už jde ven. Kurva. Já jsem zrušil to, počkej, on nám ujížděl s autem, tak já budu hodit. Kde? On zdrhá. Tak budu honit na tomto autě.
Pohoň, to nejde už. Teď. Kam jdeš? Jo, On chce vysypat. Pomoze mu. Kam jede? Jde. já nevím, ale co dělá, pičo. Kurva, jsem asi netrefil pneumatiku. Ujížděte oba. O to líbilo. Ne, počkám, jde tady. To je. Kam? Kam ho to portuje? On mě ujel, Radku, počkaj, já jdu za ním. Kde jste? Jede po dálnici. Kurva, tak tam nejde. Tak já si vezmu auto a já ho prostě vezmu. No, Nějakýma kleštěma. jedeme za ním, vole. Jede k letišti. Počkej, to je nějaká superkára. Jedu tam. Já budu říkat, kde. Je u letiště. Už? Jo, Kurva, to jo. nevím, jak stihnu. Jedu rovnou čarou. Jede tady přes ten plot, vole. To piče, tam už Já jste už, daleko. já kurva, ale stíhám, já ho stíhám, actually. Já jedu zasranýma uličkama. Jede k té aut, ne, jede, vole, pičo, kam jede? Je tady u kamionu. Nice. Otočil to. U kamionu. Ne. Jede zpátky k letišti. Počkej, tohle já ho možná trefím. Ale já nevidím jako mi na minimapě ty trouhelníky. Kurva, Je proč tady, je vole, nevidím? já nevím, ale pičo, jede zase zpátky. Počkej, já si zapnu prostě tvůj stream. Na druhý monitor. Čekaj, jste kde? Jede k Vy jste letišti. hned za mnou, počkej. No však jo, vole. A tam letí Ty si helikoptéra. to je týpek s vrtulníkem. Kurva, tam jsou benga jeden pryč. Pojď. Ne, jeď za ním. Je to... U kanceláří, vole. On to tady naboural, pičo. Tak to jedem. Ty mu to hoří. Já ho ještě srazím. Au. On se zújížděl. On má na auto, čekej. Vem ho nějak. Kurva, za náma letí tak. Jakube, jeď. To je... Jeď. Já se snažím. On to se naboural. Bože, mě vybuchne auto. Já za chvilku taky, kurva. No to jede zpátky. Na Počkej, já opačnou vezmu tu stranu. elektriku. Berne co, vole. Jde na opačnou stranu, jede kam odejštu, Já strašně zdrhám. Já ho tady napálím. Bum, pičo, takhle do prdeli. Tu kavele. On jel na uličky, Radku. On jde do uličky. Proč jsi tak daleko? Co dělá, borec? Kde je? Já furt Jede nevidím. zpátky ty kam trouhelníky. odejštu. Tak počkej, já to prostě vezmu tady a hej, co tu děláme, kurva. Já nevím, vole. Počkej, já se musím zbavit těch hvězdiček, ať ho vidím na minimapě. Ty jsi skoupil stánek? Vidím, vole. Jo. Aha, právník. Počkej, já ho nahulím, až ho zabrzdím. Bere další auto, osraz. Jo, Pičo, to je super, jo, to GT. nesrazilo. Počkej, já si zavolám buleta a prostě ho snajpnu s buletem. No, to asi. Už má na polovinu HP. To jako přejížděš. No jo. Já ho prostě followuju. Máme teďka stejné auto. Tak to počkej, já budu mě asi silnější. To půjde. Ej, o to napral zase do baráku. Jede zpátky, kam ne. Jede k letišti. A kde jste teď? U mě je ten vrtulník. Ej, utěká. Ne, neutěká, počkej. Já můžu nastoupit. Jede zpátky, kam nejde. Tak počkej, já tam snajpnu. Utěká tady nějaký meky, vole. Však to je ten fízl. Já jsem ale zrovna dostal právníka, vole. To mě jebe. Pičo, kam zase jel, vole? Ej, počkám, co Já ho respawnul. vidím, já ho vidím. Kde? Já jsem u něho. Co? On je u té hasičské stanice, ne? No. To jsi ty? Pojď za mnou. Co?
Kde to je? Hej, to se To normálně... povede. Hej, ten borec, on to prostě, tady toto jeho auto, on to jsem prostě napral a vole, lívnul to asi, nebo já nevím. Proč jsou tady dvě ty stejné auta a pak sanitka beží? To auto za tím, to auto za tím autem, je to moje. Jak se ti toto povedlo? Já nevím. On to lívnul. No on to lívnul, vole. On to prostě napravil do té Kurva. sanitky, která tam biče byla hen tak, normálně a potom to Normálně lívnul. blokáda. No, jako, dívej se, To mě jebe. Já si to zdokumentuju všechno prostě. to jako reálně do piče. Já to taky klipu, počká Kurva, jsem, to- vole, aby skočil. To bude taky úžasný. Pičo, kam jsou? Proč levitu? Ty jsi prostě odjela na jednu tu levituješ. Počkej, to je Meky 88. Počká, já si to musím dát až starika, vole. On se to kotulá na zemi. On hoří. To je kokot. Kdo? Já nemám armor. Mně Levitu. se to vadlo. Vy tady jedete, ale neskutečně. On to lívnul, vole. On to prostě napravil do té Kurva. sanitky, která tam biče byla hen tak, normálně a potom to Normálně lívnul. blokáda. No, jako, dívej se, To mě jebe. Já si to zdokumentuju všechno prostě. to jako reálně do piče. Já to taky klipu, počká Kurva, jsem, to- vole, aby skočil. To bude taky úžasný. Pičo, kam jsou? Proč levitu? Ty jsi prostě odjela na jednu tu levituješ. Počkej, to je Meky 88. Počká, já si to musím dát až starika, vole. On se to kotulá na zemi. On hoří. To je kokot. Kdo? Já nemám armor. Mně se Levitu. to vadlo. Vy tady jedete, ale neskutečný souboj. Mám se do toho zapojit? Nebo tě mám nechat 1v1? Když Já budeš zdechnu. A já se do toho zapojím. Počkej, možná zabiju tebe. Zabil Já jsem jsem tebe. nějaký pičo. No počkej, já píšu! Chill. Idiot, já ho jdu dostřílet znova, vole. Já jsem rozstřílel Počkej, tebe, Jakube, vole. ty jsi zastřelil mě a ty Jo, jsi jo. idiot. Počkej, on je na mém autě. To Ty je jsi nám kokot. teda pomohl. To je chlapiče. kokot. Počkej, já žiju. Jako na tom buletovi. Jo. To vykopu do Žiju, piče. vole. To sa... Vzal moje zbraně. Počkej, nevím. Jako je skoro v piči. Čo, přejdu, vole. Dělej, pojď. Zabiješ. On vzal moje zbraně, ten čurák. Oňa. To si Já děláš, nemám piče, piče já fighting nedám muničku. zbraně. Počkej, já se tady stoupnu a budu honit. Ale proč tady zabil nějakého kokota? Počkej, já si nepotřebuju úplně, vole, AKčko na něho. Odvez Já mě zas mám taxi. hvězdičku a já zas nevidím nikoho, pičo, ten... Počkej, ale tak to je kokot. Já Oh, ani what the nevidím. fuck, tak já jsem nakonec vevnitřku. Hej. Čo, ten je náš, vole. Vidíte, Jakube, musíš tak něco vole, udělat. Co mám udělat? Já nevím. Počkej, oni tě možná jdou Kde je? vyjebat. Počkej, kde je ten O, kokot? Já nevím. On to odpojil? Neodpojil. On šel na event, tak já ho zastřelím po tom eventu. No, tak nás si počkáme teda, jo, jdeme taky na event. No, to nemyslím trash. Ne, to je to proti těm botom, kurva, ale tam vyhrá 500 kádů, Tak piče, ale jdeme. bez tak jsou tam tak dva lidi. No už nemůžeme, už to Už to začalo. bylo startované. Tak tady máme, počkáme, vole. Jakube, běž si pro zbraně aspoň. Že co? Já jsem, ty běž si pro zbraně. Dobrá, já jsem potřebuji zbraně, já střílem. tady... Já nebudu střílet, ty prostě, ty budeš střílet, Už já tu budu, druhá NPC. já budu bejtit, já nevím. Ne, vem si to. Jestli budu dva. Ne, pohoda, já budu bejtit. Piče, oni ho vyhodili na 5 minut. A on se spavne tady. Počkáme 5 minut. Jestli už to nenapojí, ten šurák. Ty dostaneme, ale tak vyjebané. Tak počkej tady, já jdu pro ty zbraně. Kolik je? 35. Jakube, připrav se. A co když už to nenapojí, vole? Piča, teď je to 5 minut. Ale podle mě já budu tak křivý, že on tam stihne zaběhnout dřív, než já ho zastřelím. No, nebo to spawne někde úplně v prdeli. Pičo.
Skama zvěl. Já jsem to vázal bez nohocový 5 To je kilo úplně prostě. gangsterovská pomsta. Myslím, že nás pak bude nahánět s miniganem další 4 dny, ale je to výhodné. Dost možná, no. Počkej, ten ammunition je tady. Ty si... Radku, možná by tak vyjebaný. Špiču, že za před celé město, když si ho měl před nosem. A mně to nějak nedošlo, vole. Když si můžu koupit minigun. Pičo. Lomotov. No tak to instantně kupuju, jakoby. Lobotom. Lobotom. Co musíš se trefit, Kuba. Jak se to kurva háže. Počkej, čum, Ghost Rider. Já jsem dostal $58. Kurva, ono to hoří nějak moc. Jak to mám do prdele hodit? Můžeme dělat tady nájemného vraha. No pojď nási. Můžeme to dělat s polem. Kurva, to je nápad. Já Hej, jsem ve čo? Witset programu. No, Cože? Jakým způsobem? A co to takže vůbec to by je? to nejde. No nejde no. Jo, zabijte jakéhokoliv CIO. Tak pojď, No problém je, že jediný CIO má asi 2 miliardy na účtě, takže to dáme. to asi... To bude v píči, no. Ten týpek bude vybavený. Určitě nebude hrát s takovým retardem, kurva! proč jsem se v tom autě, Radku? Já ne... Vystup. Proč tam to auto začalo hořet? Protože jsi po něm hodil molotov. Tak toto si klipuju, ale také co po mně střílá. Tady ty meky, Radku! Bude tady! Hovno. Jo. A jo, on se napojil. Už jsem ho zabil. Fakt? Jo. A jo. Měl třeba jedno apko, ale co prostě dolezl, ty čo? To... Na Negrovi se jezdí nejlíp. Fakt jo. Mhm. Máš ty zkušené? No, hodně. A stál hodně peněz. No, to jo, no, to jo, no. Jo. Oj. Hoď po něm molotov. Kurva, ale ty zapalil se z nás, ty idiote. Jak? Ty jsi to hodil úplně na druhou stranu. Já upřímně nevím, jak tam hodit. Bože, ne. Dobré, žijem. To do trajektoria je Prince úplně... Ty jsi byl otočený normálně na druhou stranu a prostě jsi to hodil. A hodil jsi to přesně do zdi, takže nás to zapálilo taky. Tak teďka se modli. To je hento, Maze Bank. Musíš se tam podívat. Na ten výhled. Počkej, debile, tam hodím vol. To je fakt debile. I co když Do to trefím prdele. tím molotovem? Netrefíš. To ti nepůjde. Jo, na to naletí jen tam. Já jsem si zapadák, takže žiju. Počkej, hned jsem zpátky. Já nevím, jestli já mám padák. Nemáš. Ty skočil? Ne. Musíš to otestovat. Tady je. Oj. Letíme Radar. po Mekio. Fajn, oklepe. Problems. To je ještě vypnuto, zobrazit to nad hráčem. Zapnuto. Blokovat hazard, vypnuto. Hození na stražné pasti po zabití. Drop, Radku, dělej. Kde? Hnedka před náma. Leď, já se portnu. Co děláš? Leď, já se portnu. Jak se jako portneš? Proč prostě běháš na místě? Hudy Rony. What the fuck? Já si možná stáhnu first person mode, Jel, musíš na něho dopadnout. Tam bude, že mega moc lidí bez tak. Je, počkej, Nebude. co když ho prostě sesekám? Jak ho Půjde. sesekáš? Půjde to? To ty Sesekáš to, sesekáš nás. Musíš na něho přistát, fakt. Dopadne to dřív jak my.
Musíš dopadnout na tu krabičku. A nebo pod ňou, třeba nás to určitě nedobuguje a nedomrdá nám to celý vrtu. Pičo. Mně to nejde, já to mám bugle. Ale Nada spadl ten vrtulník. já jsem měl 6 neškodně, naběhal jsem tam po ulici. Počkej, ale pořád ještě vidím. To stíháme, Radku. Pičo, na seně, jo, dobrá. Teleport. To se to portlo, vole, pora. Už tady nějaký kokot, Radku, střílej ho, dělaj. Kurva, jak nemám čím, když nemám zbraně. Pičo, on nás Pičo, zapálil. Ty se zapálil, bo... Jak jsem se, máš to? No, on to vzal asi, tak kokot. To je, piči. Počkej, jedeme ho zabít. Jak se jmenoval? Tak nemáme zbraně, kurva. No však Počkej, koupíme, jak se jmenoval? Patvík. Jo, pohoda. Já tě boostím. Fakt no. Ti dopadnu na auto. Oh, Jo, what the fuck. vidíš, že stojím ve vzduchu? Jo, vidím, no. Čaj, kamo, co to zase je? Já to zkusím, že pozadu a skočit na to ammunition. What the fuck? Kurva, tam jak se začal ujebávat. Počkej, proč jsi v té sanice do piče? Ty jsi jako neseděl. Přísám, že jsem v ní v životě neseděl. To si... Já že jsi to ty najel do té stěny nějak. Ne. Počkej, tak To to... Počkej, otevři ten klip, co jsem poslal na Discord. To z tu sanitku. Jo. To prostě dojel To tam bude- Jezdil George Floyd. Jo, potom tam dojel ten Polish. Jde zpátky, tady prostě dojel Polish. Utíká tady nějaký meky, vole. Však to je ten fízl. Já jsem ale zrovna dostal právě. Já tak chci vidět, jak jsi to viděl, ty. No dívá, on prostě zajel sem a líbnul to. Ej, počkat, tady Já ho spavnu. vidím, ne, já ho vidím. Kde? Já ho vidím. Co? On to ani nelíbnul, ne? A jo, Já jsem v tom neseděl.